Tak zdravíme všechny kačery. Jsme tady Olásek a I plus B plus M plus H. Přijeli jsme z Moravy. Jsme dneska ve 3 ráno, máme za sebou asi 350 km. Výstupy na Andělskou horu a na Bukový kopec. A teďka nás čeká cesta ještě do Chebu, kde budeme týden kempovat a jezdit po keších do širokého dalekého okolí. Děkujeme za krásnou keš, zdravíme všechny, mějte se. Ahoj!